No, to, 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 byl ústecký kraj. Hele, Bejček, Bejček, a Houra byli ještě menš, to byli vlastně uh, výtvarníci ústeckého kraje, kteří byli zainteresovaní v byli spojeni s architekturou, jo? tak bych to asi řekl. Říkali tam nějaké práce třeba mimo architekturu, ale menš a uh, Houra. Vlastně ten dělal všechny, byla na něj klikka vznášené, že těch, Houra měl vždycky symboliku rukou. Jo. Ty zdůrazňoval, že tam dech rukou je už moc, ale uh, můžu říct, že on se projevoval nikoli. Bylo to zajímavé tím pro nás, udělali, že Houra byl grafik a graficky se projevoval. Čili byly to velké pro mě plošné záležitosti. Než to třeba Sladký, Martin Sladký byl malířský, ten dělal stále obraz než to Houra byl grafik. on nebylo, byla to jeho tvorba výrazná, že se poznal hned, že je to Houra. Takže Ústecký kraj ve své podstatě byl na dodávku mozaiku nejbohatší, protože tam byla velká výstavba. Tam procházela velká výstavba. Velká mozaika, která byla dělána ještě z panelizací, byla udělána v Milovicích, kde je to kulturní středisko Milovic. Ta mozaika je zachovaná, tu dělal Radek Kolář a je sestavována z panelů. Panelizace nás přinutila hlavně, velkoplošná panelizace vznikla hlavně z důvodu metra. Protože metro chtělo všechny stanice pojednat mozaikou, protože to bylo na základě i určitého požadavku, bych řekl, jako v Rusku to mají, tak to budeme mít i tady. Jenomže podmínka to je tak, že docela vzít, aby se vlastně Podmínka byla komise zadání, že centrum bude vždy historické centrum, stanice historické centra, že nesmí být ze skla, že musí být z kamene, jako kamená Praha, jo, takový. Takže vznikaly kolář, do Karla IV., to byly kamenné mozaiky, všechno. Akorát už potom prosadil první skleněná mozaika, kdy už to povolilo, ta tendence to toho, ty kamenné mozaiky, tak to byl Grimm, který dělal skleněnou mozaiku ve výstupu u Masarykova nádraží, u ty stanice. Ta bohužel, nevím proč, byla zakrytá, jsou tam předtím pizzerie, stavská, sportka, že a takový určitý kamrlík, je to zakrytý celý. A to byla mozaika, která nic jiného nepředstavovala, nežli stuhu, a nad tím letící holubice. Nevím, proč se to zakrývalo při Protože všechny ty dominantní vstupy uh, původního metra jsou dneska komerčně zastavěny. Když to byly reprezentační prostory, které byly chápány čistý, prostě volný prostory. Dneska máte před před staroměstská radnice, kde byl únor, kamenná mozaika, ta byla zajímavá tím, že tam tenkrát bylo písmo i vkládaný text, já nevím, teď si nemůžu vzpomenout, byl tam nějaký básnický verš, čili to se zase objevovalo, že se objevovalo v mozaice písmo, to se nebylo v té době takový běžný, to bylo písmo se objevovalo maximálně u Švabinského na legionářů, ale Tady to bylo Tady to bylo písmo složené na textu. Ta mozaika je dneska zakrytá, a je předtím prodejna byla novin a tabáku. No. Takže já si myslím, že osudy mozaik, které jsou zakryté, zapaj pámu, ale osudy z mozaik, které jsou, jsou, ve své podstatě zdevastované, sesekané, to je, bych vandalismus. Dneska je tendence zateplování, zanikají mnoho mozaik, zaniká třeba jako domovní znamení, zateplí se dům, zmizí, ale ve své podstatě nezmizí dočasně, protože uh, ta mozaika je zakrytá tím nikdo ji nezničil, ale málo lidí jde o to, aby bylo dokumentováno, než se zakreje. A to se neděje. Takže ve svým podstatě by bylo dobré, kdyby bylo zdokumentované, kde, kde dojde k zateplení a zakrytí díla, ať je to politické dílo, ať je to jakýkoliv dílo, tak aby bylo vědět, kde to dílo, v jakých metrážích a bylo dokumentováno. To se neděje, to je největší prověšek této doby, že se nedokumentuje to, co se vlastně výtvarný projev zakrývá se té doby, výtvarný projev té doby. A ve, to, tak, se, tak to jsou osudy v mozaik, který třeba mozaika, to byly barvy laky, kde byla mozaika 20 metrů dlouhá, asi 3 metry vysoká. Dneska tam není nic než černá Černá plocha, na tom je nápis firmy. Černá plocha z polystyrenu, zakrytý. Osudy, zakrytí, zakrytý byly mozaiky zachráněny třeba e, profesora Ulmana. Byla tabáková režie. Tabáková režie na Vinohradech je reprezentační vstup do budovy ve Vestibulu. Nad schodištěm je velká mozaika sklizení tabáku. Její osud je zajímavý tím, že byl nežádoucí tato výzva. která prezentuje, to kombinovaná mozaika z a kámen, tu dělal profesor Ulman si sám. A to zakrytí mozaiky bylo z důvodu, že tam v centru té kompozice byl československý znak s podkarpatskou Rusí. Čili mozaika se stala nežádoucí. To nebylo zakrytý, to bylo přemalovaný malbitem. Takže z toho vznikla stěna, chvějící se stěna jako lingrusta. To je velká asi přes celý, tak může být 6 metrů krát 3 metry mozaika. A to je kombinovaná. Uh, Ulman, byl jaksi u Tumpacha, uh, zakladatelem té české mozaiky ze strany Tumpacha. A ten vlastně dělal, kombinovalo se to s kamenem, protože byl nedostatek barevné stupnice. Jo? Takže kámen se stával takovou bych řek, doplňkem mat a lesk, ale bylo to se zajímavě vyskládaný. Že?